Já vám představím průvodskou žáku na stupek na stát na dvojice, ale já bych výlet bez postrachovnice, na dvojice Maní Hrlo a Polimor, na dvojice Kulky Pakresária, na Kuleská Praha, pětka bude volná, na šestce Rufalé Vítek Svoboda, z Parter Sušice a na servíce Michal Škůr, plavání České Budějovice. Druhá čtvrtá Rufalé žáku na 100 metrů znak.
věce Hanza Trua, hlavání České Budějovice. Na sedmičce Hrubý David, hlavání České Budějovice. A na osmičce Božan Tati, rovněž hlavání České Budějovice. Hráč číslo 6 bude osazená.
Rostalba se má. Na jedničce se podávají Kozory, Matyáš, Mávar. Na ulice je považní Šimon, to je Nátor. Na trojce Prokopiu, Václav, Český Krumlov. Na čtyřce v Kovůvě, Plavání České Budějovice. Na pětce Medikar Šimon, SKV Kometa Brno. Na šestce je Mr. Filip, Pecko Strakonice. Na sedmičce je Slezák Hrán, Pecký Kuparovice. Na osmičce je Kulma Martin. Připomínám, že o této disciplíně, to znamená soznak, budeme vyhlašovat 50. díl na městě prsa. Když budeme po 100 znakách kluků vyhlašovat, tak já poprosím, aby se pomalu připravili sem vyhlášení Eliška Vokata, Sofie Nezvalová, Jelika Podulová, Zuzana Křížová, Markéta Navrkalová, Adela Bělokradičová, Barbara Kortová, Lucie Kvěková, Barbara Švabenková, Štěpán Palata, Jan Valečka, Bohutec Polský, Jakub Bača, Šimon Vědor, Matěj Palata, David Bílej, Nadiáčkary, Kudáček a Patřejiš Kvor a samozřejmě i pomůckou služby Prsa. Osmého stavově, na kruce Kvorové Žitomé Jan, SKV Květa Kvěru. Na trojce Krát Jiří, Vláhu České Budějovice. Na čtyřce Svoura Matěj, Vlánskou Pardovice. Na pětce Šoul Štěpán, Rodněž Pardovice. Na šestce Šolc Jakub, Písek, na sedmice Hladovec Tady, SKV Kometa Brno a na osmice Němec Daniel, Městská Praha. A já s tím mužstvovky prsa poprosím na hlášení Natálie Jednitová, Anna Danitová, Daniela Jednitová, Anika Karpovýová, Jirky Morávková, Valerie Semungarová, Karolina Kezele, Jema Cibulková, Julie Sokorová, a Jiří Bittner, Štěpán Palata, Šimon Karvec, Matyáš Jardí, Martin Holčík, Adam Švanhal, Václav Polka, Daniel Adam Křítek a Matěj Podvola. Rozplavba číslo 2, dráma číslo 1, Smaží Kroviáš, Plavání České Budějovice. Dvojka Kolavec Štěpán, Skáta Křelíč. Na trojce Vítr Filip, SKV Kometa Brno. Na čtyřce Zahára, Skáta Křelíč. Na pětce Střešní Kajaků, Kolavec Praha. Na šestce Kovázka, SKV Kometa Brno. Na sedmice Šim Samořej, Kuremian Zprán.
je přečekání Skávený Bůh. Na čestce Skávkaj Kudianu, ale z Kudu se.
Další rozklava bude vložený závod na jedničce pod Pavel Keránek Jan, na dvojce Ondra Zak, na trojce Černý Vít, na čtyřce Božák Šimon, na pětce Marek